Zazněly v poledne sirény, což znamená, že je první středa v měsíci a tudíž, že by mohlo být už zase ostrý kafe. Po prázdninách je to samozřejmě taková zase společenská událost. První středa v měsíci, ostré kafe, tady určitě jsme tady rádi. Především pánská část populace Prahy 1 už netrpělivě očekávala první zářijovou středu a s ní poprázdninový návrat oblíbených akcí s názvem Ostrý kafe. Pravidelný program, který městská část Praha 1 pořádá pro naše pány, gentlemany z městské části, a každou první středu v měsíci se setkáváme tady v galerii 1 s nějakým zajímavým hostem, který nám vypráví o té své činnosti nebo profesi. Tentokrát host Ostrýho kafe přilákal i dámy, byl jim totiž závodník extrémních překážkových sportů. Je to hlavně především běžecký závod, který je vlastně zpestřen těma překážkama, které jsou uměle vytvořený anebo přírodního charakteru. Běhá se to hodně po ski areálech, kde máme hodně velký převýšení, plave se tam třeba, brodíme řekama, o podosnatým drátem se plazíme, přelizáme hodně, vysíme, ručkujeme, šplháme, takže je to takový spíš vojenský drill, než nějaký víkendový záhod. Jiří Vacík se pyšní 7. místem na mistrovství světa v krátké trati a 5. na mistrovství Evropy. A tak se nejčastěji probírala náročnost přípravy na tyto závody. Tam je hlavně důležitý, co z toho jakoby chcete nebo co od toho očekáváte. Pokud se tomu chcete věnovat jako hobík, tak jako stačí začít cvičit, začít prostě nějakým způsobem se hýbat, tak abyste vlastně zvládli náročnou, někdy dokonce velice náročnou trať. A pokud to chcete dělat trošku na vyšší úrovně, tak to musíte obětovat ne jenom prostě celý život, ale celý prostě i pracovní, tak prostě o soukromé a tak dále. Prostě nekončí to tím, že si půjdete na hodinu zacvičit do fitka. Dalšího zajímavého hosta v rámci akce Ostrý kafe představí Praha 1 první středu v říjnu. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.